Ahoj, děcka. My jsme tady ve studiu a právě jsme dotočili takovou básničku nebo písničku, kterou jsem pro vás připravil. Já jsem Petr Váša, ale básničku nebo písničku jsme připravili vlastně se skupinou dětí, protože minulé léto jsme na jednom takovém úžasném táboře vymýšleli básničky nebo písničky a byli jsme na takovém hřišti a já jsem těm dětskám říkal, ať zkusí dát dohromady pár slov, ze kterých by mohlo něco vzniknout a oni říkali, že tam fouká vítr, že tam šustí listí a z toho vznikl takový slogan vítr vane, listí šustí. Pak nám z toho vylezla melodie, vítr, vane, jistí, šustí a tak dále. Takže zbytek uslyšíte na té nahrávce a doufám, že se vám bude líbit a že vzhledem k tomu, že to je písnička nebo básnička o dětskách, který chodí po venku mezi vysokou horou a hlubokou řekou, tak by vám to mohlo pomoct a pomaličku vás to vystrčit z těch postýlek na nějaký výlet. Mějte se krásně.